Slovácko, tady je tak nádherně. Okolí Uherského Hradiště, Starého Města, Kunovic nebo Modré, musíme toho hodně stihnout, tak se rovnou pojďme na to všechno podívat. Česko netradičně, začínáme. Voda je základ života na naší planetě. To si myslím shodneme, takže váš areál, který se dokonce jmenuje Živá voda, tady na Uherskohradišťsku, je o čem? Jak vás vůbec napadlo takovýhle areál si nejdřív vymyslet a potom realizovat? Tak bylo mě líto, že školství naše sice se snaží, ale pro děti není nic lepšího než názorná ukázka. A vidět ty naše obyčejné ryby, naše raky, naše ptáky, kteří kolem vody žijí, tak je pro ty děcka velká neznáma. Spíš vidí často někde delfíny na dovolené v delfináriu, nebo někde slyší o velryba, o žralocí, ale o tom, že tak velké ryby, jak jsou třeba v moři, že žili přímo tady u nás na Moravě, tak to neví skoro nikdo. Tady tenhle ten areál nabízí co všechno. Tady se člověk může na jednu stranu i vykoupat, jak jsem pochopil, v biotopu, ale zároveň se právě něco doví o tom, co žije ve vodě v naší krajině. Je to tak? Přesně tak. My se dozvíme, co je kolem vody, co je pod vodou. A tento projekt tady kolem vody jsme nazvali Příroda Moravy na dlani. Takže na té dlani my uvidíme celou přírodu Moravy od Bílých Karpat, nížin, kolem řeky Moravy a také nahlédneme pod hladinu řeky Moravy a jejich přítoků a potoků dokonce. Vy jste nějaké vodní znamení, podle mě, nebo jste minimálně rybář? Rybář od mala, ano, rybář například zkoušel, co by kluk pytlačit pstruhy a potom mi to zůstalo už nějako pytlák, ale ochránce spíše. No a investice, kolik tohle celé stálo tak, a jakým způsobem se na tom podíleli evropské fondy? Tak bez evropských fondů bychom to vůbec nenastartovali, to se nám podařilo to gro rozběhnout. Takže tady jsme měli nějaký kolem 17 milionů v té první etapě, ale naštěstí obec Modrá postupně dávala financování v rámci rozpočtu do financování a podařilo se ten areál postupně ještě nadstavovat, doplňovat, zviditelňovat, takže funguje naprosto soběstačně, teď už bez dotací na provoz, bez všeho fungujeme, takže se uživíme sami sebe a to je ideální stav. Myslím si, že vám spousta návštěvníků říká, že nic takového není ani jinde v České republice, natož někde venku. Je to tak, protože ono je jednoduché udělat velká akvária, což máme tunely po světě, po Evropě, ale jsou v akvárii, ale venku, v přírodě, abyste vlezli pod rybník, pod jezero, tak to v podstatě je zvláštní a docela složité, technicky složité, náročné, ale nějak jsme to tu opravdu zvládli. Tak se na to pojďme podívat. Tak pojďte, jste zvaní. Já jsem dost přemýšlel, jakou práci bych tady u vás mohl dělat. Teď jsem co? Porybný nebo? Teď by to bylo dobré na čištění tunelu ze zhora. Na čištění tunelu ze zhora. A já mám pocit, že tady na to máte většího odborníka a toho máte dokonce v neoprenu. To je potápěč. Jaký je jeho úkol? Čištění hlavně? Musí denně čistit tunel a ty stěny zarůstají řasou každý den, protože jsme venku, ve záření funguje, takže denně musí škrábat tu řasu, aby se neuvolňovalo a neotrhávala se a nekalila vodu. Takže pořád potápěči jsou potřeba. Zároveň ale krmí. Je taky trošku krmič ryb. A to je spíš taková přidaná hodnota, to je bonus pro něj a pro ryby, anebo je to potřeba je krmit? Ryby samozřejmě dokrmujeme, jinak se tu živí navzájem, protože sumec uloví menší ryba malinkou rybu, anebo je přikrmíme. Pane kolego, díky. Díky. Areál Živá voda navštíví ročně až 250 tisíc návštěvníků. A vzhledem k tomu, že se jedná o přeshraniční projekt, zhruba třetina návštěvníků je ze Slovenska. Největším lákadlem bývá podvodní tunel, kde si mohou návštěvníci prohlédnout nejrůznější druhy ryb. Ta největší měří 2,5 metru a je stará 29 let. Chtěl jsem vám říct, že jsem v takovémhle tunelu po druhé v životě. Poprvé to bylo v Dubaji. Nikdy by mě nenapadlo, že po druhé to bude na Moravě. Na Modré ještě k tomu, že? Ano. Tak zeptám se, tady v tomhle tunelu má člověk možnost vlastně se podívat do obou těch nádrží, které tady máte. Tak kdo, co je v které nádrži? Tak tady vidíme ty obří ryby, i 150-kilové některé, jsou to ryby řeky Moravy, tažné druhy, třeba jeseter hvězdnatý, který tu v historii žil, jeseter ruský, jeseteří malití jsou stálí obyvatelé řeky Moravy a největší víza velká, tu velkou tu máme až 150 kg. A co je tu vzácno, tak dokonce jeseter hladký, ale ten je trochu
plachý, ten se nám málo kdy ukazuje, takže vidíte tu všechny druhy jeseterovitý ryb, co tu historicky žili. A na straně druhé? Jsou to ryby, které žili nebo žijí v řekách, tady v přítokcích Moravy, tak třeba Parma, Říční, jeseter malý, Lín. Všechny druhy ryb, které na Moravě máme, tak se nám tu pohybují kolem nás. Akorát jsou předěleny, protože tady máme i sumce a ti sumci by nám je velmi rychle některé druhy vyzabíjeli. Metrová štika by zautočila na některé tady ty říční ryby, velice rychle by to udělala pořádek. Mně se tady líbí velmi. Předpokládám, že vašim návštěvníkům taky. Jaká je vlastně skladba návštěvnická? Jsou to hlavně školy, nebo jsou to rodiny s dětmi, nebo jsou to všichni? Jak kdy možná? Jak kdy? Přesně tak. V tomto ročním období samozřejmě školní výlety, 8 až 12 autobusů denně určitě se vystřídá. Za chvilku se nám tu budou střídat už, řekněme, třeba důchodci, kteří sem velice rádi jezdí. A v létě rodiny s dětmi, cyklisti a podobně, takže se to vystřídá skoro všechno. A co je obrovské pozitivum, tak i školky nás našly, takže školky sem jezdí velké množství, protože tady je to pro ně bezpečné, poznají už, jak ty ryby vypadají, jak vypadají i naši pratuři. Je to co vidět i pro malinké. Sám jste to teďka nakousl, areál Živá voda nabízí i výběh praturů, tak co si pod tím mám představit? Tak předchůdce divokého skotu, který tady u nás žil, je pratur. Zjistilo se, že oni nevyhnuli, jak se předpokládalo, přes 300 lety, ale že se poslední stádo zachovalo někde v Pyrenejích a něco v Portugalsku. A povedlo se vědcům dostat zpátky do Holandska, přes Holandska do Milovic a z Milovic k nám. Máme tu prvního pratura v zemi české, takže tady ten bík, který má přes 1300 kilo, ten nás uvítá. Řekněte mi, jestli tohle chcete ještě někam posouvat, protože mně ten areál přijde už takhle úžasný, ale je mi jasné, že pokud jste takhle aktivní, takže stále máte nové myšlenky a plány, tak co plánujete tady v tomhle areálu dál? Plány má, myšlenky také. Teď momentálně stavíme takzvanou klenotnici Velké Moravy, protože je škoda, když tu jsou děti a nemají možnost ani dospělí vlastně vidět, jak ti naši předkové tady žili, že byli na obrovsky vyspělé úrovni, někdy kolem roku 830 a podobně, že to byla obrovsky vyspělá kultura. Chceme ukázat klenotnici Velké Moravy, jak žila nobilita, jak žila šlechta, jak se zdobily dámy tehdejší a podobně. Takže stavíme, příští rok budeme otvírat. Takže plány máte smělé, tak ano. V tom případě vám nezbývá, než popřát, abyste je všechny dokázali realizovat a aby návštěvníků jenom přibývalo, jestli to teda ještě jde, protože mám pocit, že už tady jich je takhle dostatek a jsou spokojeni, to je hlavní. Tak návštěvníci jsou spokojení, cíli, aby se rádi vraceli, my jsme nafukovací, ale samozřejmě uvidíme tu rádi lidi a rozvrstvíme do celého roku. Takže jsou vítáni u nás i na skanzenu, i tady na Živé vodě, v jakémkoliv ročním období, v jakémkoliv počasí dokonce. Držíme palce, co vám dál daří, ať jste úspěšní. Tak děkuju. Tak jak se vám líbilo Česko netradičně tady na Moravě, konkrétně na Uhersko-Hradišťsku? Viděli jsme krásná místa, kde fondy EU pomohly, tak vás srdečně zveme, určitě doražte a určitě i dál sledujte Česko netradičně, protože další krásné kouty České republiky vám budeme ukazovat.